Prosím? U telefonu. No, ano, to je moje dcera. Ne, to asi je nějaký omyl, to není možný. A kde se to... Promiňte, já vás strašně špatně slyším. Kde se to stalo? A do jaký Můžete mluvit nahlas? Do jaký nemocnice? V jaký je nemocnici? Dobře, tak já tam jedu. Děkuju. Chceš pomoct? Už jsi velká, veď to zvládneš. Kam se to dává? Na věšák to dáme. Tak. Kam to dává mamka, vidíš? Hele, takže ti dám rukavice do čepice. Hop. Jedničku. Máš hlad, nebo si budeme hrát? Budeme si hrát. Tak jsi jedla ve školce, viď? Tě Mikču a šup, už za tebou běžím. Můžeš jít. Tak se postavíš. Tobogán. Tobogán. Ukáž, to je ono. To jsou spíš schody, ne? To tě bude bolet zadeček, když jdeš po tobogánu, ale hop, hop, hop. No. No, čau. Jak v nemocnici. Ty tam seš? Tam ti to řekli? A kdy? No. Mám pro tebe přijet? Dobře. Tak jeď. Já ti zavolám taxíka. Budem nahoře. Ahoj. Počkáme na mamku nahoře, jo? Míša nám umřela. Ona už nepřijde, ségra.
Zvoní ti telefon. Já to slyším. Tak ho vezmi. Já ho nechci brát. Zvoní ti telefon, sedíš od něj metr, prosím tě, vezmi ho, já vedle pracuju, děkuju. Chápeš, že já nechci s nikým mluvit, tak to vyři. Já nemůžu s nikým mluvit, vůbec, já vedle pracuju. Ale já taky nechci s nikým Já vydělávám peníze, mám tam svoje telefony a potřebuju makat, nemůžu brát telefon. Já nechci s nikým mluvit. Já nemůžu. Vem to. Já nebudu nic brát, od rána tady řve telefon, od rána. Ty seš u něj, je to tvůj telefon, můj to telefon není. Tak řekni, ať nám nevolaj. Ať nám dají pokoj, že nám umřelo dítě. Ať nám nevolaj. Já tohle přece nemůžu říkat lidem na potkání a já to nemůžu dělat tohleto. Mami, tati. Co nejde takhle dál? To nejde. To ne. Někam musíme jít. Fakt. Nabízíme podporu a pomoc pochopit situaci, vyrovnat se se změnou. Tak jo. Tak to zkusíme. Myško, Beruško naše, promiň, že jsme na sebe křičeli. My jsme byli na sebe zlí, protože jsme byli smutní, víš. Bůh, to bude dobrý. Ještě jsme smutní taky. Všichni jsme smutní. To zvládneme. Aha. Nám pomůžou takový víly hodný. S tím, jo. Bereš. Dobrý, si budeme zpívat, poskakovat. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Můžeme dál. Dobrý den. Ahoj. Jsi Tereska, viď? Ahoj, Zba. Tak ještě jednou dobrý den. My vás tady vítáme u nás v poradně. Já se jmenuji Bára. A já jsem Sylvie. Dobrý den. Tak možná povězte, co vás vlastně přivádí. No, nám zemřela dcera, Míša, sestra Teresky. Jí porazilo auto. Tak se s tím snažíme jako rodina nějak srovnat. Chci říct, že jsem moc ráda, že jste tady a že mi přijde důležitý, že jste tady všichni. Tak jo. My tady teď teda Teresku necháme s Bárou a my bychom společně šli vedle. Jo, zvládneš to? Jo? Můžeš tam přijít za náma, kdyby cokoliv. Tak jo, necháme ty dveře otevřený, jo? Tak jo. Tak jdem. Co to kreslíš? Vidíš. To bude překvapení. Tak jo. Policie mi zavolala na mobilní telefon, když jsem odcházela z domova. Takže jste někam musela jet. Musela jsem jít do nemocnice, tam jsem ji viděla a... A tam jste se dověděla, že Míša je mrtvá. Takže jste na to vlastně byla sama a pak jste musela ještě to říct vám. Já jsem pak vlastně Já jsem volala tobě. Já jsem se to dozvěděl od Marie, že mě volala, když už byla v nemocnici. Když už jsem věděla, že Míša umřela. Pak jsme to společně řekli. Pak jsme to řekli Teresce. Já jsem vlastně přišla domů a společně to bylo jako těžký. To věřím.
Co na tom bylo to nejtěžší, dá se to pojmenovat? To těžko doslov nějak, asi do jednoho slova nějak dohromady. Prostě žádný slovo neobsáhne, ale nejtěžší je to přijmout prostě ten fakt. Myslím, že jsem to stejně ještě nepřijmul ani teď, proto jsme tady asi, no. Jo, já myslím, že je dobře, že jste přišli a je dobrý vědět, že to trvá, než to člověk nějak zpracuje a vlastně se s tím naučí žít. No, já si to zatím vůbec nedovedu představit. Já vlastně cítím takovou permanentní bolest a mám pocit, že nic nemá smysl, že vlastně není žádná spravedlnost. Nechápu proč, nerozumím tomu proč. Vůbec nevidím jako východisko tady z té situace. Zdá se mi to všechno strašně... Asi strach taky, dá se říct, z toho, co bude, že to nejde popsat, co nás čeká, takže je to situace, v které jsme nikdy nebyli, takže neznámá, takže se to taky asi bojíme. A zároveň vlastně se cítím taky špatně vůči Teresce, protože mám pocit, že nejsem jí schopná teďko být prostě maminkou, že nejsem schopná se jí věnovat tak, jak ona by potřebovala. Nevím si s tím rady. Já bych ráda jenom řekla, že to nejdůležitější jste udělali už teď, že vlastně jste s ní. S ní jste přišli, jí jste to spolu řekli a bolí vás to všechny a je důležitý, že jste dohromady. Co myslíte, že by potřebovala? No, asi... Skoro bouračka. Maluje ráda. Čau. Dobrý? Jo? Motorka jí baví? Motorka jí baví. Evidentně. No, u ní je naštěstí to tak, že já si myslím, že jí baví žít, že ona má ráda život, ona je ráda na světě. Tak... Terko, povíš mi, co jsi to tady postavila, co to tam všechno je? Tohle je statek a tohle je farma. Aha, takže tohle je statek a tady je farma. Ale a co se to děje tady na té farmě, co to tam je? Tohle je táta, tohle jsem já, tohle je babička, tohle je dědeček. Aha, a tohle jsi ty? Jo. A jak se tam společně teď máte? Dobře. A ještě teda, co je tady na tom ostrově? Tam je co? Tam je holčička. To je holčička. Aha. A co tam dělá? Umřela. Jo, takhle. Takže to je jeden ostrovek a druhý ostrovek, kde jsou kamarádi a holčička šla na procházku. Aha. Tak já takhle vložím ještě jeden polštářek. Jo. Tak. Je to lepší? A bolí mě tady hlavička. Tak jo. Tak počkej, tak na hlavičku to dáme speciální polštářek. Tak, tohle. A chceš se ho tam dát sama, nebo ti ho tam mám dát já? Ty. Tak jo. Tak jenom jemně, jo? Takhle dozadu. Tak, dobrý. Podáš mi prosím toho velkého pejska. No jasně. Tak, potřebuješ se přitulit k němu, veď? Asi. Tak, A bolí mě tady tělíčko. jo. Takže chceš ještě jeden polštářek. Tak tam dáme ještě. A dáme tam pejskovi ucho? Pejskovo ucho? Ano. Dobře, tak dáme takhle pejskovo ucho. Tak. A taky polštářek. A polštářek. Tak jo, ještě jeden tady je. Jo? Tak. To lepší. Ano. Super. Říkali jste, že Teresku něco napadlo? Je to tak. A co to je? No, jak se rozloučíme s sestřičkou. Krásný nápad měla. Jí napadlo, že jí pošleme takový pozdrav do nebe. Já jsem myslel, že to bude dopis nebo něco, že něco napíšeme a zalepíme, někam to dáme jako. A je to lepší, viď? No, jí napadlo, že jí pošleme takovej ten lampion přání, lampion štěstí, že Ten zapálíme ten světelný a pošleme ho Míše nahoru. Což je dobrý. Nejlepší, co může být.
Jo. Kdybychom se zeptali, s čím odcházíte celkově od nás? Tak asi zásadní věc je ta, že jsme pořád všichni spolu. I s Míšou, takhle to myslím. Že naše Míša a Terky sestřička je s náma. I když ne tady teď, ale vlastně jo. A že to tak bude navždycky. Ale jsme spolu, jako rodina. A zároveň víme, že ten smutek prostě musíme nechat proběhnout, že nemá smysl se snažit, aby nám nebylo smutno, protože se nám prostě stejská a vlastně nám nějak chybí, že to je normální, že prostě ty slzy musí všechny vytýct ale že vlastně, že jsme pořád ta rodina, jenom je Míša nahoře. Jasně. To je takový dobrý poselství, se kterým můžete vlastně jít do dalšího života. Dělali jste velký kus práce, vy všichni. Tak jo, tak díky. Tak jo. Taky. Děkujeme. Tak, zvedni hlavu. Dobrý? Ruku. Jdeme.